Jo. Ten je trochu větší, než bych čekal. Dámy a pánové, já vás vítám u svého dalšího videa. Dneska jsem si právě připravil hru, která je z mýho dětství. Hodně dlouho jsem ji nehrál, dokud jsem ji nenašel pár dní zpátky. Angry Birds Epic, což je jediná RPG hra, co se týče Angry Birds lore. Dneska máme v plánu 3 hlavní úkoly. Za prvé, vyčistíme jeden dungeon, za druhé, uděláme pár levelů v eventu, který teď běží, a za třetí, projdeme část příběhu a dostaneme se k jednomu z bossů. První na řadě je teda dungeon, a já se vrhnu tady do kempu. A hele, já koukám, že mi tady dali free prasátko. To je dobrý. Každopádně dungeony máme přímo tady, a já jsem ty dungeony moc nehrál zatím, ale mám na výběr buď z Ghost Ship, nebo z Floating Hog House, nebo z Volcano Island, a nebo z Trick or Treat Castle, a já bych osobně udělal ten Trick or Treat Castle. A uvařím si, 2 lektvary, to by snad mohlo na bitvu stačit. Tak, když se podíváme na ten dungeon, jsou tam zase nemrtví teda. Já tady vezmu jednoho chábra, který jim bude pomáhat bitvou, a jdeme na to. OK, tyhle ty 2 fakt nemám rád, jo, to vám mnou povím. Tyhle ty 2 zombíky fakt nemám rád. Ale víc mě teda štve ten dole, takže to hned vypnu. Hele, vidíš, že tenhle ten, že jo, má nějaký delay, takže mu bude chvíli trvat, než na mě fakt zaútočí. Já tady mu dám takhle shield těm. Dobrý, vidíte, že se stolik nesebral. No a zombíci a duchové mají specialitu v tom, že se můžou probrat po chvíli, což občas bývá strašně otravný. Takže já radši vyřídím tohle, než se probere ten druhý, jo. Hele, tyhle ty 2 mi až tak nevaděj, třeba ten toho moc neudělá, jo. Tenhle ten mě asi štve nejvíc, takže já ani pošlu jeho. Kolik moc bylo? Já s tím zabiju tohodle, že Necromancer se stejně bude jakoby oživovat. Já vypnu tohodle a rovnou zaútočím na tady Necromancera. No, tady vidíš, že on se prostě může probrat, to je úplně. Ježiš, já jsem vůl, proč jsem na něj klik? Nevyšlý klik jsem na něj. Ježiš, teď je tady tenhle ten. Když já tlehnu, tak nesnáším. Já tlehnu, tak nesnáším. No, měl bych to mnohem jednodušší, aby se ta hra nerozbila třeba, víš co? A tak nevadí. Což je mrtvý zase. Ježiši, to je... Hele, já na ní rovnou půjdu, ať mám jistotu, že ho pak když tak stihnu vypnout. Jo, aha, on je do tohohle, tak ten mi zase tak nevadí, ten má hodně životů. A tohle mi vadí, ten má efekt je teda pěkně na nic, takže toho zabiju. On je strašně, on jako není tak na škodu, protože jemu trvá, než zaútočí, ale když už zaútočí, tak je to hrozně otravný. Tak, já ho zabiju a pak nesmím dopustit, aby se ten znovu program. Dobrý, tohle to mám vyhraný, teda jsem 3. round. Tak hele, já schválně, teď uvidíme, proti komu budeme bojovat vlastně. A podle toho se rozhodnu, jestli můžu. Ježiši Kriste, ani jednoho z těchto 3 nemám rád, že já to dám tady na tohohle čuňáka. A vidíte, že on jako dost healuje. A přemýšlím, jak on to útočit prvního. Tak nevím, možná toho uprostřed, že jo. Se jako jedinej nemůže oživit z těchto. Bože, ale on dává hnusnou damage pěkně. Dobrý, já ho vyhealuju radši. Hele, já mu radši dám lektvar, jak to přežije. Dobrý, aspoň tenhle ten čert, nebo co to bylo, je mrtvej. A já vám řeknu, co mě štve na těchto rytířích, mě na nich nejvíc štve. To, jak ti vlastně dají, že dáváš nižší poškození. Vidíte ty šipky, to znamená, že dávám nižší poškození a to mě hodně štve. Jako na finále, prostě na bosse tady. Což je tady zase Darth Vader. To ní rovnou pustím, že on nedává hezkou damage. Force Blast, počkejte to správně. Hej, není to na, počkej, v tom případě to je fakt Darth Vader, ne? Myslím, jsme tam měli fight s Darthem Vaderem. Takže to jsem nečekal, ale okej. Dobrý, tak to bitvu máme asi vyhranou, jako nebylo to snadný, ale tak. No, dobrý. A je mrtvej. Tak, teď se teda posuneme do toho eventu. Ale já přemýšlím, že se ještě půjdu uvařit nějaký lektvary. Mám zase 2, tyjo, to není moc. To není moc. Takže když si podíváte, tady jsme v eventu, v tomto džungle eventu. Já jsem teď tady a rád bych dneska zlikvidoval tady toho kovboje, nebo co to je za věc. Takže to je náš dnešní druhý úkol. Porazit tady toho kovboje. Hele, tady to nevypadá, že bude těžký souboj. Prvně zničím tady toho mistra pilotů. Tak dál se zničím tohodle, přes toho, co vím, tak on dává docela nepěknou damage. Hele, to z toho vypadá, že bude docela lehký souboj, protože tady to je fakt jenom na tu jednu wavku. Pirát numeru a mrtvej. Konečně zlikvidovat tohle, ty mrňavý, dobrý, jsou tuhý. Dobrý, ne, já jsem chtěl svůj kel, já jsem chtěl svůj mamutí kel. Tohle vlastně má, dobrý.
To zase tak vadit nebude. A to už je nebyly vejvky. To se mi nelíbí, Ale tak já udělám ten triček. Dobrý, já se rovnou taky do s tím se. Já nevím, můžu si dovolit, že mě hitne ten velký. Nemůžu, dokud má na sobě tu věc, takže já si vyjdu ty a teď už to nemůžu dát a očistím ho od toho. Tak, soráč, já teď už budu zabít nestih, takže mu dám tady shield a on dává... Příště musím ty obrazy zabít jako první, to bude možná nejideálnější, no. Tak, hele, tohle to nevypadá, že bude těžký. První asi zničím ty dole, ty mi můžou vlastně udělat to, že nebudu moct dát ten velký útok za toho daného patrnou postavu, což může být na nic. Když zničím tohle, ten děda mi za tolik problémů dělat nemůže. On udělá takový hnusný efekt, ale tolik damage by dát neměl. Každopádně já teďkon, a on mi tu damage snad ani dát nestihne, ne? No jasný, nestihne. Je tuhej. Tak uvidíme, třeba teďkon už mi padne ten můj slavný mamutíkel, mohl by, viď? Kde můj mamutíkel? A i tento jungle. Okay. Já musím mít dobře, ale kým to nahradit? Já nevím, počkej, kde je můj nejsilnější? No, tak bombem to nahradím, no. To. Tak, když tady je, to je Lorenz. Jakoby není, ale jeho velká verze se jmenuje Lorenz a já ho znám jako Lorenz, takže je to Lorenz. A tenhle ten je taky strašně otravný, protože on dává jako docela, on dává hodně velký ten pokles těch síly, jako dává ten rytíř, akorát to prostě dává větší, no. Dobrý, tohle to bude bolet trochu. A trochu víc, než jsem čekal teda. No dobrý, tohle se budu muset ještě zotavit. Aby ho to, nebo ho mám radši zabít. Já ho radši dorazím ručně. Dobrý, a já teď nebudu moc s ní vůbec útočit s tou bílou borkou, protože já budu muset furt healovat, že jo. Toho fajn, dělám tohle. No. Ten pyroman, ten už nic nestihne, protože bude mrtvej. No, co říkám, je tuhej. Co bude teď? Pane bože, no tohle mám svoje řešení. Zautočím na tohohle z toho mistra. Dobrý, ten dělá tohle, to mi vůbec nevadí. Hele, ten je hrozně neškodný, takže to teďko můžu vypnout. No, možná jsem se měl nechat nakonec, když je tak neškodný, viď. No nakonec se nechám ty zombíky, protože si můžu oživit. I když ten mě... Oni nejsou tak silní, takže možná už vypnu teď na druhou stranu. Protože mě štval ten jeho efekt a tohle není hezký. No to je blbý tohle docela. On mi zabije, že jo, no jasný, on je mrtvá, to je blbý. Dobrý, zabij ho. Dobrý, tyhle ty dva už bych měl nějak dát snad. Prosím, že dám, že nejsem tak špatný. Dobrý, jsou oba dva, jak se říká, tuhý. Kde je můj mamutíkel? Tak dobrý, vyzvednu si tady peníze. Jo, tohle z toho se můžu dělat. A teď se vrhnu, jak se říká, na toho kovboje, no. Já se dokonce 4 můžu vzít na tenhle ten boj. Až tak špatně na tom jsem, jo. A řeším, koho si mám vzít. Hele, zkusím oboje, jo. Dobrý, já zkusím prvně vzít s tímhle s tím. Ach jo, tohle bude těžký, to se mi nelíbí tohle. On má strašně málo životů, ten žlutej, to je právě problém. No a dává malou damage ještě k tomu. No. A tenhle ten zase dává velkou, tenhle ten. Hele, tenhle ten červený mi ani nevadí v tuhle chvíli, jo, protože on, když pustí všechno na toho, na červeňáka, aspoň to schytá ten, co má nejvíc životů, víš co, to mě mohlo. Každopádně já sejmu tady dědu. Hele, ale ten healing, i když je jako hodně zredukovaný, tak není úplně zbytečný. No jako je to dost zbytečný na jednu stranu a na druhou stranu aspoň trochu to pomáhá, což musíš cenit. Hele, tady můžu půlku vyřadit tím, že dám tady tohodle. A to všechno, no, ty piráti jsou strašně slabí, tak zabiju tohodle. No, toho zabiju tím deštíkem. No a už byl jenom tady ten kapitán. Ten sám nic nezmůže, bych řekl, proti 4. No já spíš bojím, co mě čeká proti tomu kovbojovi. Dobrý, on zazval tohohle, toho dám na jednu ránu. No, ne tímhle, ale tímhle. No tak, nač skrz chaine, tak ho dám, no, nevadí. A teď se bojím. Dobrý, já udělám tohle. Oni jsou to všichni piráti, viď? Takže tady je mi čák úplně k ničemu. Dobrý, já zničím prvně ty jeho poskoky, ať neotravujou tady. Prosím, ať funguje to, že mu zruším to kouzlo, jo, dobrý. To by jinak bylo... Kdybych mu nemohl zrušit ten jeho protiútok, tak to by bylo těžce v háji. Ve finále... Ježiši, pane bože, co to... Viděli jste to? Co to týpek udělal? Že mi ho nezabíjejí, prosím tě. No dobrý, já udělám tohle, ať dá aspoň na jedno kolo pokoj, no. Já ho nemůžu stanout? Ne, on udělá ještě tohle, dobrý, ještě mám šanci. On ho one-shotnul. Dobrý, dokonce bez lektvaru jsem ho porazil, hochu. Nebyl lehkej, ale je mrtvej. A teď můj mamutíkel. Já chtěl svůj mamutíkel.
OK, porazili jsme kovboje, takže to byl druhý dnešní cíl. Tak. A třetí úkol byl, že si zkusíme projít část příběhu, jo. A to bylo jenom pokud bere čas, takže neslibuju, že to vyhrajeme, jo. Tak, první co udělám je, že zaútočím. Takhle tímhle s tím, no, a asi prvního koho vypnu. No, tenhle ten. Tyhle ty totiž můžou udělat to, že nezaútočí, protože jsou prostě blbí. A což oni teďko neudělají samozřejmě, protože proč mi taky hrát do karet v jednu chvíli, viď? Proč ho nezabíjejí? No vidíš, teď on takhle nezautočil, protože on je prostě blbej. Dobrý, toho asi ještě nezabiju, veď, toho rytíře. Nebo jo? Jo? Zabiju, protože jsem ještě dobrý. Ježiši, proč je tady tolik těchto z těch, že tě nezabiju všechno najednou. Takže to najednou nemusím. Ale můžu se vykryt, protože on jim vlastně nedá štít tenhle ten, viď? No a teďka musím přejít tu salvu útoku akorát. Před nemají jinou možnost než zaútočit, takže se nezdrží na jedno kolo, no. Dobrý, jako aspoň oni skapou, už ty malí všichni. Výborně. Dobrý, já jen dám heal některým. Tomuhle dám. A kdo se bude hodit víc? Asi tenhle ten. Doufám, že si neudělal chybu. Bacha, on bude dávat no, to jsem chtěl říct, že on bude dávat strašnou damage. A samozřejmě, že už musel do toho nejslabšího kratem. Dobrý, jak do koho teď? Mám 2. To nevím, jestli je dost. První vypnu korporála. Asi. A já nemám toho modrýho, takže nemůžu vypnout štíty teďkon. No, to vypadá docela blbě lidi. To nemůžu dát, tohle ne? No. Panové ne, tohle já dát nemůžu prostě. Tak, dám tohle. Ale to je asi v háji tohle, viď? No to je hodně v háji. Počkej, tak já aspoň dám nějakou damage tomuhle. A udělám takový trik, jo, vám ukážu. Já tady mám našetřený coiny a můžu udělat tohle, jo. Ten level je docela složitý, nevím, jak bych ho jinak moc dělal, takže to radši udělám. A teď bych řekl, že to mám vyhraný, pokud nás ten teď všechny nesemele, což by se stát nemělo. Že jestli se to stane, tak budu docela zuřit. Tak dobrý. Tady už nedostanu svůj mamutíkel, bohužel, a můžu dostat pařez. Tak, dáme ještě Square Forest 2. Jo, to vypadá, že mohlo být lehčí, možná i. To bude lehčí. Já zatočím asi prvně na toho dole, protože ten by nás pak mohl docela obtěžovat. Toho bych ničil moc dlouho, takže radši řeknu tohohle, ať už nás tady neotravuje. Pak se můžu pustit do tohohle. Jo, jenom pro informaci, od toho červeňáka, tak tyhle ty rytíři jakoby redukují damage, protože prostě je to na ně moc malý. Teda jako konkrétně tenhle tu úroveň, kterou já na něm mám, tak to je na rytíře moc malá damage, aby to přijmul celý, takže to redukuje, no. Tak teď nás čeká tady boss fight. Panem Royal Bodyguard. Cože? Ten je trochu větší, než bych čekal. Aha. Dobrý, tak jdem do něj, no. A já jsem možná začal blbě. Počkej, co to znamená, to, co on dělá? To se mu moc nelíbí lidi. To, co on dělá, se mi vůbec nelíbí. Ale jako už mám polovinu životu v háji a dostal dvojitý stán, takže jsem ho brutálně zbrzdil. Jako na to, jak těžký to má být boss, to je docela rychle. Dobrý, já mu dám ještě jeden stán. A čum je mrtvej. Skrapapum. Ochu, tak to bylo docela primitivní. To jsem čekal, že bude těžší teda. Dámy pánové, v tuhle chvíli se jedná o moje nejdelší video. Já si tady vyberu truhličku. Groše jsem dostal. Podíváme se na cutscénu. OK, dámy a pánové, to je pro dnešek asi všechno. Jo, dobrý, odsekl jsem to. Já se vám v tuhle chvíli loučím. Pokud byste ještě někdy chtěli video z téhle hry, tak asi jako se tomu nebráním. Ale v tuhle chvíli video už má 30 minut, což je hodně, takže já s váma loučím a zatím zdar.